Nazdar lidi, vítám vás Riko u dalšího dílu z Soviet Republic a řešíme tady zásadní problém. Dneska kápění musíme tady rychle za komprát dostavit, protože jak mi umrznul. Budu se chtít stěhovat do háje. To je v kilu. Bojím, bojím. Či to nestínem? Nebo uvidíme. Jsem vozděl materiál, co to jde. Lidi tu jsou taky. Jede se mi řáb, super. Jo, od minulé jsem nastahoval nějaké mody, jakože hodně modů. Už mám asi přes tisícovku, což je strašný. No, tak to tak vypadá. Jako 150 listů z toho modama, no, vidíš. Nahrál jsem si nějaké textury na ikonky a tak, protože aby to trošku lépe vypadalo, třeba u auta i. To je to barevnější a tak. A jinak něco by úplně zásadně měnilo hru, jen to prostě vypadá trošičku jinak. Jinak je to tak nějak všechno stejný. Jo, lidi jsou přebarvení. A všichni jsou ti, co dělají, a ti růžoví jsou, myslím, co se vlákají zrovna na pauze. No nic takového. Tak asi tak. Trošku, je to trošku barevnější, třeba tady rádio je barevný, který byl černobílý, myslím, na něckýho. Takže asi tak. Ty ikonky se tady taky měnily, no ale není to plně poznat, takže nevím. Už tady staví hřáb, super. Kolik se tady dní? 240 dnů, wow. Super. A nic za to zrychlím, že jo, teď tady není co vymýšlet. Musíme to dostavit. Ty jsi přivez vůbec. Panely, ty jsi přes nějaký panel. Jo, panely a ne, ty tady nejsou. To bude možná ono. Na něj zase máš ty 4 rubly toho do. No, ne, prci, hele, super. Super, super. Cementárna, zatím dobrý. Já jdu do prčic, já jsem furt nezměnil ten den na noc. No tak stop. Game settings. Always then. Buď to stříne, nebo to bude rychle. Uvidíme. Tak jo, jsem zpátky po tom střihu. Ach, se to přeplo, že jsem to zapomněl od minule, nebo zapomněl. Myslel jsem na to, ale nějak jsem to neudělal už, takže asi tak. Fajn, to se tady staví. Divný. Dá se věci, hele, tak to se tady už dováží, super. Teď bys mohl jít pro další díly, OK. A panely bys ještě mohl donést, dovést. A já mezi tím začnu plánovat, no plánovat. Co jsem koukal, tak 10 lidí, 10 lidí, 10 lidí, 11, 3 vzdělání. Takže potřebujeme nějaké nové dovečky. To je celá taková tady ta nudle, jo. To je zase taková. Musím si vybrat, který domeček chci stavit. To jsou ty, co jsem stavěl. Taková spíš studova, než domeček, ale klidně postavit někam můžem. Třeba takto. Tady může být. Tak dáme sem. Uvidíme, co se vodí. Co to je to? To je taková prdě. OK, tak to postavíme nevím kam. Co sem, vleze se sem. Nebo sem. Tam by se mohl vlézt. Vedle školy. Tak tam přestěhujeme naše učitele. To bude tenhle, ne? Jo. A to už je statek nějaký. Bytovka, 20 lidí, OK. Jakož tam.
To hoďte dva je. A jo, sorry. Takže jen obydné domy, tady to chci. Ne. To jsou celé obytné čtvrtě. Že jo, jo, jo. Nevadí, to budeme možná stavit taky. Jakože na vesničku, ale to se spíš líbí. Aha. Tady máme nějaký domeček. Ten takový velký, už se mi zdá na nás. Nebo ne na tu oblast, nebo... Teď mě postavit můžeme, na kolik je lidí? Na 12. Jako proč ne, že jo? To postavíme tady takto. Třeba bude natáhnout chodník. Možná natáhnu rovnou štěrkový. Aha, mezi těmi budovama nejde. Jo, ale já chci chodník, ne. Tento chodník to chci. Fajn. Tady bude dáno půjde. Vypneme sem. Připneme sem. Připneme sem taky. A to propojíme takto. Takto. Asi? Jo, to by šlo asi. To hodně zrušíme. Nemá to se stavět, ale vám to vypnu, ať tím nehledáte. Chodník, chodník. To asi nechci, nebo chci? No vlastně můžete, že jo, vy tam budete začít vozit ten materiál. To asi přežijem a jdeme stavit další domečky. Editor ne, to chci. To je do zástavby, nějaký takový. Bych řekl. To je... Je tady s vodou jako? Jo, to k vodě. Ten je taky k vodě. Tady je takový rohovej, jo. Můžeme klidně takto. Stáváme dál. A něco by mohlo zatím stačit, než postavíme, tak... Jo, je mi to problém, jasné, že je hitting problém. Problém s teplotou. A pohněte. Za 20 dní. Ty krása, to zrychlíme. Ale začíná klesat teplota brutálně určitě. No jistě. Ani si budu stěžovat, že nemůžu pracovat. Chvíli. Mají bagvenek, dobře. Toho teď bude vyskakovat víc. Protože prostě... bude to vyskakovat víc. Jasně, další vagon. Makejte. Na 86 dní. A pak musím přiřadit distribuční kancelář. Valníkem, ano. Tady k tomu. A aby tam začal navážet dřevo, takže nakupovat dřevo. Je potřeba. To mi připomíná, že se tady někde vytvořím lesík, kde budu... Mohl bych tady zatím třeba udělat lesík. To je tady na té mapě prostě, jak jsem hledal, nebo jak prostě jsem se snažil hledat a na té mapě není les. Tady vytvoříme trošku takový lesík. A takový... Rozumnej bych řekl. Kere, ano. A uvidíme, až to vyroste, do chvíli trvat. Tam natáhnu prostě pilu a budeme řezat dřevo. Výborně, na topení. Toto chci. Tak. Vyložit dřevo do... Já to dám na 90%.
Potřebuji zastávku a dávat třeba aspoň 25, 30. Aspoň tak, aby se mi chodili lidi. Bez elektřiny? Ne, to mi neříkejte. Tam nedosáhne elektřina. Ne! A to vůbec. Já chci stavět tady rozvodnu. A budu muset asi rychle vlastně rozvodnu, no. A to mě asi se... Ne. Bože. No fajn, takže nestavěte nic jiného, ten se stavět rozvodnu. Díky. Cestu, no. Tak, rozvodná. Kabel. Tady mám tady. Je to poznat nějak. Tři. Nějaký žluto modrý. Nevím. A my jsem tady 3, necelý megawatt. Jak trojkou se přepínám mezi tou podzemní částí, jak kdyby. Topí to? Ale topí bez elektřiny. To ti živé. Dobře. Můžu chtěl elektriku. Tak v tom případě to nemusím stavět, že jo? No tak já to zbourám, že jo? Zbouráme, špatný tlačítka. A tohle taky zbouráme. Jestli to funguje bez elektřiny, tak jenom dobře. A už to píme, takže super. No tak jo. A vy můžete zase pokračovat na chodníkách. Chodníkách a až se dostanete nějakým způsobem baráčku nějakýmu, tak je potřeba začít stavět. 9, 10, 10. Co chybí? Kostel, krčma, jídlo, maso. Nemocnice. A nemocnice. Ještě musíme postavit, tu jsme taky ještě nepostavili, takže. Nás... Čučučuču, nemocnice, slepej se. Nemocnice, máme. A to nějakou pětí midi, to chce nemocnici. No tak to fakt není midi midi. No to taková menší. To je úplně maličká. Tři a dva doktoři, jo. Pět doktorů, šest doktorů. To je hodně velký, ale... Tahle se mi docela líbí. Aha. Pět doktorů. 15, tady ta. To je vyřešila to na dlouho. O kurní, to je nic takového. 40 lidí nemocných. Jedno jsem takhle zapnul nějakou v obří budovu a... Takže neprodukujem. No, tak jo. Jakože to plní, no, tak už to neprodukuje. Tady jdu mi mizerně na tom. Tenhle. Aha, a co potřebuje? Jak jako nízká.
za kravinu. Tak to nemá ještě připojku na trubky, nebo má? Já musím ještě vědět trochu... No ne. Výměník tepla. Tohle je dobře tepla. Já se pojď radši pojím, už ten hřinit nevěřím. Výměník tepla. Jaký fakt pidi medi? Nemám. Já nějaké takové pidi medi, výměník tepla. 33 pracovních dnů. 24. Aby šlo. To bude relativně rychle. To není cesta, takže to musím dát někam stejně sem. To se... ne. Prostě mám sem a nezdar. Ten čeká, že když jsou připojený k té teplárně. Takže se to jako... Jestli to jako... Bude topit. A on netopí. Má, že zrada asi. Jo a ještě... Kupky. 100 litrů za hodinu musí úplně bohatě stačit. Ale to kam až to je strčit. Pojďme to nahoru. Strany. Není nic dobrý. Ne. No tak. Proto zatím zastavíme, že jo? Když to netopí, očividně. A zastávka. Nemůže postat na cestu, jo. Kam jde ten bagr? On jde na cestu, aha. Takže to stav... No jo. Chodník, chodník, nechci, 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 a nechci, pipe, ano. A tohle chci. A makejte. Teď už můžu? Ne. Kudla. Ani na trubku nemůžu. Aha, je. Kde je mi lidi? Teď makaj. Problémy s teplem, strašný. Lokomotiva. Vytápení. Jo, má klesá jim štěstí. Nebo radost. A tak to určitě kvůli tomu, že mají prostě zimu. Budově je příliš nízká teplota. Kudla. Může být jeřáb a tady... No, to je silný lidi, ještě jeřáb, tak... Trubky budou rychlé, to je fajn. Teď jsem bugger? No ale jede jsem válník, takže jsem jede bulldozer. Super. Aspoň, že něco. To bude rychle. Minus jedna. Ne. Tihle jsou v pohodě, asi ne. Já pro ty... Nemají to pení. Ale vy máte to pení. Tyhle mají to... Je tu ještě někdo, tak to je přestěhujem prostě sem. A tady někdo, tak vás taky přestěhu sem, sem, nebo sem. 4 mi tu zbyly. Máš smůlu. No, tady ty tři mají topení a tyhle nemají zase. No tak nevadí, už budu mít teplárnu, že jo. Mě to asi netrápí už. Dobře. Jsi nějaký nákladák. Pojďte to stavět. Urychlení.
Chlápečka, betonárka, běží. Možná poběží betonárka. Jo, běží tam týpek, takže poběží betonárka. Pojede do Michalač, ne? Jo. Poběží další týpek. Super. Teď potřebujeme beton a potom budeme třeba ještě taky. Jo. Beton. Panely a cel. Elektronické součástky. OK. Už tady byl, ne? Tady ten... No co už. Můžu vás sem přidělit? Můžu. Tak když nebudete mít co dělat, tak můžete být sem na stavbu. Hnedka tři, jo. Tak to pojde. Jeřa, ten bagr, sorry. Tak to bude úplně sakum prask. Makejte. Fajn. 6 lidí, wow. Ale nemají co dělat, že jo, takže. Už jedou... Plnický součástky. A už by měly ty panely a ocel. Tady je panel. Tam jde panely. Tam jde ocel, super. Už tam je tady nikdo. Nevadí. A už tam jdou další, super. Jsem tady ještě jeřák, ne? Mohl by. Tak to bude rychle. Snad. 12 pracovních dnů. Tak to snad stihnou relativně rychle. Já tady už dám, že 5. Tak jsem ještě asi neoddělal všechny vozidla, tady ty relativně nový. O... Super, běžíme. Nejsou lidi. No, už by měl. Hoří? Kde? Kde hoří? Co hoří? Ty hoříš. Nemám hasiče. To je puff kill. A hasiče nepostavím. Podle mě tak rychle. Hotel? Ne. Hasiči. Žádný stanice tu. Stěný. Nějaká, co má fakt málo lidí. 80. 300. 130. Proč je to tak drahé všechno? 160. Já bych neměl žádnou malou požární stanici, jo. Tady byla 130. Na jedno auto. To by úplně bohatě stačilo, jen prostě... Asi ho jen tak hnedka nepostavím. Bych tipnul. Nemusím takto. Tak zapadnu sem, zaplásnu ten prostor. Ale já vím. Tak. No hoří, no. Já se tam tady nepřestěhuju ty lidi. Jo, až ještě tu nemocnici jsem chtěl stavit. No, vidím, že hoří budova už. No to nepostaví ani do cestu. Ach, božinku.
No, tak. Se rozpadne si barák, prdím na to. No, prdím na to. No, super. No, tak to postavím znovu, potom... Co mají občané? Asi neutekli z toho, co? 20 mi umřelo, ne. Tak jako 20, cože? Mám jich nebyl přece 20. Ale se jim staví, to není dobrý. Jak tohle funguje? Možná to někdo vysvětlit. Doufám, že to není tím, že tam není elektrika, tak to netopí. Že ne? Doufám. To. Že jo? Možná mi to dává smysl, že? Asi to budu muset postavit. No já to postavím a uvidíme, co se stane. Tohle nebo tohle? Co je tohle? No, fajn, no. Tak pomakejte. Osm dělníků, ještě dva, já jsem tam dovést. Typu. A to tam je docela jako... Takže toto jsem možná stavit nemusel, kdyby tohle měl elektriku, že? Ani bych se nedivil. Už tam na vás lidi. Já mám to pochopil, že tam na vás lidi. Dobrý. A ti dva by to mě dodělat už, doufám. Požární stanice počká na potom. To se stavět nebude. Jeden člověk. A dobrý, on je vozí jinam. Měl jsem odvezl dva. Nová loďka, to je super. A nic to. Uvidíme, no. Maximálně budeme kupovat další sověty. Nebo budeme kupovat asi určitě. Aktuálně je málo. 9. To je furt ten jeden. Ne, už to podešel. A těch je 10. Nejsou prodavači. Jo, ještě výborně, ještě sníh, no tak to je úplně bomba. Se loď. A k tomu, než se dost dohrabu, tak to je chvíli trvat. Kladím. Je fajn, že jdete do teplárny. Tak tam teď přesně chodit vůbec nemusíte. Tam já vás nepotřebuju. Co vás tady. 9 lidí, kolik jich vezeš ty? 4. Tak to je skoro půlka. Češíš ten jezdí pomalu. Takže až dostaneme tu elektriku a hasiče pro jistotu, tak se vrhneme na nějaký... Dostaneme nějaký ty služby přepravní, nebo ty...
No, na úklid sněhu prostě. Ještě tři dovez. Ale mě přestala produkovat, protože prostě... Čtyři, takže super. Taktický vedení. Štěrka, elektrické součástky. Už, hledejte. Super. A, se přidělal jsem. Vůbec nějaký lidi, co tady ještě žijou. 9? 10? Do školy zatím teď vůbec nemusíte chodit. Na hřiště taky nemusíte chodit, protože to nefunguje. Nebo funguje? Furt? No nevím, no. To je jedno, já teď jdu smazat tohle. Tuto oblast smažu. Jde to smazat. Dobře. Dáme to sem. Tohle můžete smazat? Jo. Tohle pojmenujeme jako... Nevím, jak to pojmenujeme, ale dáme to jako, že... Uhranic. Dáme asi uhranic jako oblast. Tohle přejmenujeme na... Hranice 1. Max. Nebo 3. Nebo to dáme takto. Vlastně to jsou hranice. Přejmenovalo se to. Jo, hranice. Prostě. No tak to ještě přepíšu tě s velkýma. Trošku vypadá. Tak. Ano, trošku to vypadá. A nic, fotbal hřiště, to tam voděláme taky, tady není potřeba. Svaltová betonárka, jo, supermarket určitě. To funguje. Podle mě to nefunguje. Takže můžeme to moc všechno. Dáme všechno domů. Asi. Jako kdyby neměl co dělat, tak tam můžu zkusit jít, ale... Podle mě nefunguje. No, funguje vůbec tohle. No. To je mnohem zásadní problém. Já nevím, jestli to funguje totiž. Vedení asi žádné nemůžu, co? Asi ne. Ajajajajaj. Začíná se mi to kazit. Nebo kazit. Nefunguje mi to. Já jsem dokoupil, protože potřebuji lidi. Teď jas.
A nezachránil jsme ani jedna vysokoškoláka, výborně. Takže týpek do školy, já ho viděl. Jo. Tak ten ještě, tomu ještě není 18, tak, tak ten ještě nemá, ten nemá základní vzdělání, takže to je v pohodě. Ocel, elektrické součástky. A on dělá elektriku, super. To by mě zvládnout, super. Ten teď pojede, doufám na tohle, ne? Doufám, že jsem pojede. Nepojede, tady jsem nejsou. Tady jsem nejřáb. Sakra. Fajn, takže jsem teď musel napochodovat 40 lidí, aby to fungovalo. No bomba. Se vyplatí. Uha. A mě se nic nedělá, protože tam nejsou desky. Do killu. Pojede to brutálně pomalu 21, protože na sněží no. A nic. Naplánuju tu nemocnici teď. Jen nevím kterou. Že bychom zbyl zase podle pracovních hodin. 166. Nejméně zatím. A ať je to rychle postavený. Jsem 2, tak to nechci. To je moc málo. 5. 9. 5 a 10. 5 a 3. 40, 45. 200 hodin. Wow. Sedm a sedm. Ten sedm a devět. To je místa parkovací. To by šlo, to se mi líbí docela. Co když ho nepostaví, potřebuji to, aby jezdila záchranka. Jak to sem? Si jo, že? No a tam jsem chtěl dát... Je tam potřeba dát sklad k tomu. Možná jo, čas, ne, počkej, to jsem nechtěl. Kterou jsem chtěl, zastratil v tom. Tohle. Tam chci dát sklad jedno za dva asi. Ne, jestli mi to vyjde. Tam to sem. Co nejvíc to napasu, to je někam. Toho rožku. Tady musím udělat takto sklad, nebo takto sklad. No, to časem uděláme, nebo já tam plácnu hned. Stavět to nemusím, že jo, ten plánování. Sklad. A pojďme se tady. 34 lidí. Tak to je fajn. Myslím, že udělám ty lidi zase. Ať tam nejezdí ten autobus. Pro ně. A oni se prostě rozprchnou, buď tam půjdou nebo nepůjdou, že jo. Tady už je všecko. Jo. Takže beton a asfalt může stáhnout taky dolů. Máme jen pak tu elektrický rozvaděč, obchod a... Tohle kam lidi teď nemůžou ani, takže je to vlastně jedno. Já teď nějaký ten skladík, co jsem chtěl, kudla. Nějaký 5 lidí warehouse. Máme tady sklad. Jako menší neexistuje nebo co? Možná? Jdem se podívat.
16. Tak tady vidíme nějaký kontejner, jo. Aha. Ten je fakt hodně malý. To až moc velké. Opravdu něco malýho chci. Žádná obludnost. Na obludnosti bude čas potom, bych řekl. To je prostě krytý sklad, jenom na jídlo, oblečení. To je prostě k obchodu, jak kdyby. No, ale je mi tak prdu, že jo. Moc velký. No, něco takového. Se dám do oblíbených a uvidíme, jestli najdeme ještě něco. To jsou cementy, ne. 800, to je trošku moc. 600, taky moc. 40 tisíc. Trošku velký. Taková chajda, jo. Se úplně nelíbí. No. No taková chajda. Ještě tam jsem takto nějak. Uvažu. Ještě nám. Tak to. Připojím to na silnic. Tu někde přes ty chodníky. Ani nedostali silnice přes chodníky, co? Že ne? Ty hell? Stejí to úplně stejně, OK. Je takovej. Je takovej. Jaký je v tom rozdíl? Já rozdíl nevidím, ale dobře. Když tam takto, tak budeme mít náhod zasadu 3 výstupy nebo vstupy. Ten se mi líbí. Takže... Na to se pak podívám ještě a... Ještě něco takového malého tady je. 48. Tady s vlakem, ty krása. Trošku hodně bych řekl. Jakože maličký to je, ale... Tamto se mi líbí víc, to má 3 přibojky. A já se tam hodím, uvidíme. 400... 80, to je takový nějaký. Jo, ten je, má být jakože tak nad vodu, ale já přípojky, takže špatný, já chci přípojku přímo do toho. Ať mám zásoby jídla, prostě, do toho obchodu. Strašné. Ať se tady nenajít. A nebo tam dáme takový pidimidi, jo. To by šlo. To by určitě šlo. A já se líbí z druhé strany. Tam silo pak. Jo. No, to by asi šlo. Tak já nevím, jak se natáhnu silnicu. No, to by trošku jiný oříšek, asi. No, já s tím, protože nemůžu natáhnout přes chodník. Já budu muset bourat a prostě nový, výborně. No tak to potom, teď nic řešit fakt nebudu. Už se dostavili? Nebo ne?
Ale nemá lidi, že? Co by tam dělali, nebo jo? 28 dní, tak makejte trošku. A nás jste furt do té školy, tam stejně nikdo není. Úplně, ale úplně v háji. Od nějaký makač, tady taky nějaký makač. Super, jde do obchodu. Takže můžete jít nakup. Aspoň něco. A nějaký vysokoškolák ještě. Jo, jednoho celého, chápu. Ten ještě makačem. Nemocnice, to je potřeba potom dostavit. Ale to počká. Teď ať dodělají tu elektriku a já můžu začít vytápět ty budovy všechny. Ještě ten obchod funguje, i když je tam zima. Podle mě ta školka nefunguje. To je zásadní problém. A 10 lidí, co nepracuje, protože prostě... Tady je to přesně 10 lidí, co nepracujou. By nemohli dát do školy děti, no tak jen čest. Pokud nezaměstnaní dva, dobře. I tak je to hodně. S tou školkou budu muset něco vymyslet, to je úplně naprd. No ale je to dobrý, asi mu špatný. No to až potom asi budu řešit. Jo, vy můžete zatím stavět chodníky. Kde vám to půjde? A jestli vám to půjde? Tady místo na stroj, to je ne. A takže tady vlastně budete dělat. Nevadí, aspoň něco. A do veterinárky se taky nemusí, že? Že bych to teď jako spacifikoval. Tady ten chodník tady. A tady tady. Hej, co se děje? A. Já vím, že tam jde, tak mě neštujete. Jsem takto, výborně. To postavte. Pak se přesto natáhne chodník. A to až připojím potom. No, fajn. Strašně slow motion toto. Kdo chce pojmenovat na toho městečko, tak napište mi to do komentářů, protože... A ne, jak to pojmenovat. Takže na ten čtvrtek tak čekají týden. No nevadí. Wow, do asfaltu nedojdu pěšky, hej. Takhle do kolečka, tak je fajn. A tak samozřejmě bude lepší, když budu běhat. Tak, tak. Asi jo. A už máme hodinku skoro. Na nic, tak to ukončíme dneska asi. Spíš jsme toho moc neudělali. Spíš jsme to víc rozbili, než to fungovalo. Tady potřebuji lidi, tady potřebuji lidi, ok. No, ani jedno z toho není potřeba lidi dělávat, takže... Super, je to sem bugger. Tak bych musel nadánout sem. Ale tady jedno si budu chodit takto, nebo takto. Možná otázka.
55%. 112%. No, tak uvidíme, jestli tam dojdou. A měli by. A zastávku aktuálně. To je rovněž tvé, jak jsem to jezdí, že tento a pálí benzín. To je jedna věc. Zabije tady toho je, že málo. A třeba ty elektroniky tam strašně moc furt. Tak pojďme. A je to strašlivě pomaličku. Už to dostavil, prosím, možná 14 lidí tam musí zajít. Postaví se. Pokračujeme, prodejte. Jedu. A s tím sportováním, no nevím, nevím. S tím budu muset něco vymyslet. To je modrý. Ne, nevidím, posuňte to. Co to je modrý? Wow. Aha, oblečení, to fakt. Asi? Fajn. Máme někoho nemocného, asi jo, že? Vypadá to tak. Ne? Ne? Není nikdo nemocný. Kde zas? Co zas? Je tady. Ej, ale to ještě ani nemá. Zatím. Zatím. Já tady dostanu na 80%. Ať on se může naložit celý, já jde jsem celý, protože 10% z toho je jenom 4,5 tuny, že jo? A to je málo, jo, málo. To není celý, jo. Takhle bude aspoň většina vynaložená, když jsem pojede. Asi? Asi jo. Ještě 10. Boha mojo. To už dostavili. Stavějte. No jo, to bude taky lidi. Ten stroj. Už tak jo. Kam jdeš zas? Tak jo. Aha, maso, ok. Stamen, tady je. A ticho, já vím, že je problém s teplotou. Bože. Nutká bože utíkají, protože je prostě nic, co je tu neděje. Nebo neděje, no, je to už špatný. Asi tak. Bych čekal, že přijede po silnici, jo, ale asi mu to přišlo po chodníku rychlejší. OK. Jako je to kratší stepno. Dobře. Ještě 7. No, asi to je rychlejší. A on po chodníku může 35, od něco po silnici může jen 21. To dává smysl, že? Doběhnou tam. A doběhnou. Doklidu. To jsem chtěl vědět. Co vy doběhnete? 290, wow. 180. 331, dobře no. 639, no úplně topovka. To jsem chtěl vidět. To tady skladiště fakt nemůžete. Všem tyhle dvě budeme obstarat. Lidma. Počkáme, až se dostaví. Už jsou na dva, machraň. Set. 10. Hmm.
60%, špatný, 12 jich nemohl pracovat. A 11 kvůli tomu, že ono je děti doma určitě. Jeden se prostě flákal, nebo já nevím. Jo, 13 je bez dělání, to bylo. Ach jo. Ještě 5. Pojďte, dejte tomu. No nic, a počkám do příště. Když to dostaví, a doufám, že už to bude fungovat. Tam to se podíváme příště. Jestli to fungovat nebude, tak jenom je drobné. A třeba mi trošku skončí zima. Bych se smál, kdyby mi trošku skončila zima, než to dostaví, takže asi tak. Ani bych se nedivil. To jsem jeden týpek. Tak jo, na nic, mějte se pěkně. Uvidíme se příští týden. No to je asi jedno. Také vozidlo, to fajn. Uvidíme se po příštího dílu. Už bude zastavená tady ta elektrická nesmyslnost. Doufám, že už to bude fungovat. Tak jo, mějte se pěkně a čau.